3 cviky na uvolnění žeber. První cvik je na uvolnění střední části hrudníku, středních žeber. Dostanete se do polohy dítěte. V poloze dítěte dáte ruce do polohy širokého kliku. Hlavu máte opřenou o nějaký bloček, případně knížku. Dlaně jsou v aktivní opoře, hlava drží fixně na bločku. Jde nám o rotaci pouze v té střední části hrudníku. Vyrotujete hrudník k jedné straně, vydržíte nádech, výdech, vracíte zpátky do výchozí pozice a to samé opakujete na druhou stranu. Jíždě sedí na patách. Druhý cvik je na uvolnění dolní části hrudníku. Jsme v poloze dítěte, set na patách. Hlavu máme podloženou. Ruce jsou v opoře na konečkách prstů natažené před hlavou a opět jdeme rotace trupu k jedné straně, vydržíme nádech, výdech, vrátíme na střed a to stejné na druhou stranu. Dáváme pozor na záklon hlavy. Hlava by měla být v prodloužení páteře. Třetí cvik, tripod rotace. Nakročíme levou nohou dopředu vedle levé dlaně, levou dlaň opřeme o levé koleno. Prsty směřují směrem ven. Aktivní opora o koleno a s aktivní oporou jdeme do rotace hrudníku. Opět vydržíme jeden nádech, výdech, vracíme zpátky. Jdeme opakovaně na jednu stranu, vrátíme do polohy na čtyřech, nakročíme pravou nohu dopředu a to samé opakujeme doprava. Prsty by neměly směřovat dovnitř, záda by měly být v prodloužení, hlava v prodloužení páteře. Sledujte nás pro další cvičení na uvolnění žeber.